posílám emoji, říkám tomu demoji. Miluju všechny ty gaunery, co po městě instalujou kamery. Kamery se valí do Prahy a nezapomínám ani na vrahy. Na ty, co vylezly z ulity a pak se z nich staly celebrity. Já vás mám rád, i když mě už trošku začíná to srát. Udělejme kruh, pojďme se objímat. Každému z vás chci lásku dát. Miluju všechny ty vexláky, i ty bejvalý estébáky.